Gejzír vody stoupající od vrtné soupravy v parku Střed v Mostě je dobrým znamením, že v hlubinách pod námi se nachází spodní voda, kterou bude možné použít při budoucí revitalizaci parku. Jde o průzkumný vrt pro novou vrtanou studnu. V současné době se realizuje hloubkový vrt, který zajistí dodávky užitkové vody pro potřeby budoucího parku Střed. V době natáčení dosahovala hloubka vrtu zhruba ke 30 metrům. Proč bylo pro vrt zvoleno zrovna toto místo v horní části parku blíže k Bělehradské ulici? Je to na základě hydrogeologického průzkumu, který byl proveden. Předpoklad je, že by se mohlo vrtat až do hloubky 90 metrů, ale je možné, že skončíme už dřív a už bude mít vrt potřebnou vydatnost. Akce vyjde městskou pokladnu na zhruba 280 tisíc korun, včetně DPH. A k jakým účelům bude voda z vrtu používána? Je to komplet pro zajištění vodního hospodářství a případně i užitková voda například pro splachování nebo pro funkci kavárny, sociálních zařízení a podobně. Park nad sportovní halou byl v minulosti známý svými vodními kaskádami a bazénky. Svého času šlo o nejnavštěvovanější místo v Mostě. Nyní jsou vodní prvky schátralé a i přes vzácnou zelení jde o místo nepříliš vyhledávané. Město Most ve spolupráci s nadací Proměny chce toto změnit. Vítěze už má architektonická soutěž. S nejlepšími návrhy se mohli lidé seznámit letos v létě. Nyní bude následovat zpracování dokumentace a výběr dodavatele. Stavební práce potom mají skončit v roce 2022.